děláš, moje lednička? Členové mojí rodiny jsou průzkumníci. Tuhle práci děláme již celé generace. Ostatní vzhlíží ke hvězdám, ale my víme, že v temnotě pod námi září nekonečné množství záhad. Některé z nich číhají v mořích, která dávno zmizela v mýtech. Členové mojí rodiny jsou průzkumníci a zkoumáme hloubku. Hloubka. Záhada Ďáblova moře. Ante, si ve svým pokoji moc dlouho, máma s tátou mě za tebou poslali. Mám zkontrolovat, jestli ještě žiješ. Ahoj, nepořádku, nesnědl jsi mi bratra? Jsem zaneprázdněn. Jako dělání nepořádku? Studuju. A co jako? Mimozemšťany. Jasně, mimozemšťany. Ty na ně nevěříš? Věřím na hodně věcí a plno jsem jich viděla, ale na mimozemšťany moc ne. I když by to vysvětlilo, že ses narodil ty. Důkazy leží tam dole, Fontaine. Tam dole? Aha. Jo, existují stovky příběhů, jak se mimozemské talíře vznesly nebo letěly do oceánu. Podívej na tenhle důkaz. Přímí svědci, podivná hlášení, ztracené krávy. Krávy! Naprosto zmizely! Vážně bys tu neměl trávit tolik času o samotě. Nejsem sám. Jeffrey studuje se mnou. Tvoje rybička s tebou studuje? Jo, uznávám, že dělám většinu práce já, ale je to asi proto, že je roztržitý. Dneska se stěhuje. Jeffrey vstupuje do většího světa. Jeho nový domov je skoro připravený. Je větší, lepší a zářivější. Jasně, to je skvělé. Máma s tátou nám něco chtějí. Ach, promiň, Jeffrey, stěhování musí počkat. Na co se díváš, tati? Zrovna se to začalo objevovat. Nevíme, zatím... moje oblíbená odpověď! Není to Ďáblův trojúhelník? To víš, že je. Snad nepřemýšlíte, že tam jako poplujeme. Víte, kolik lodí se tam ztratilo? Vedle tohoto místa je Bermudský trojúhelník s chvělou prázdninovou destinací. Nedávné fotky oblasti odhalily podivnou odchylku. Tahle podivná odchylka vypadá jako kámen. Opravdu vypadá jako kámen, akorát, že se pohnul několikrát. Dokonce zmizel a pak se vrátil. Mám jednu teorii. Prosím tě, neříkej. Mimozemšťani! Ante, je to kámen. Nejspíš jim pomohl příliv a písek ho prostě zakryl. Možná je to kámen, ale nevíme, co to je, protože prozatím se jedná o neidentifikovatelný předmět. To je možné. Je to jasný UFO? Může to být přece cokoliv. To ano. Včetně mimozemšťanů z vesmíru. Z vesmíru! Je tu ještě něco. Japonsko poslalo ponorku bez posádky, ať ho proskoumá. A tady máme záznam. Není to otvor? Nejsem si jistá. Připomíná... Ponorka se už nevrátila. Takže jedna ponorka to prověřila, ale už se nevrátila. A vy si i přesto myslíte, že je dobrý nápad tam jen tak plout? Co kdyby na té ponorce byli lidé? Musíme se ujistit, že ta věc není nebezpečná. Ano, lov na mimozemštěny! A ti to cokoliv leží na mořském dně blízko ostrova Hachijo-Kojima. Řekla jsi Hachijo-Kojima? Ano. Kam jdeš? Potřebuji něco najít ve svém pokoji. Radši na ně nebudeme čekat. Viděla jsem jeho pokoj. Může to trvat celé dny. Fontaine, nastav kurz na Ďáblovo moře. Copak neplujeme k dračímu trojúhelníku? Jistě, je to jedno a to tež. To místo má už dva děsivé názvy? Tak to je skvělé. Hachijo-Kojima. Prosím? Bydlí na něm jediný obyvatel. Kenji Nokimura. Říkáš to, jako bychom měli vědět, o kom mluvíš. Kenji Nokimura nahlásil, že jsou na jeho ostrově mimozemšťané. Mimozemšťané! Přišli do mého domu. Přišli v noci. A vzali to. Vzali moji ledničku.
ujasníme. Ten muž žije na tom ostrově úplně sám? Tati? Může to být jenom nějaká náhoda. A můžou to být jen mimozemšťané? Chceš mi říct, že se snad nechceš setkat s mimozemšťany? Pojďme si prohluvit s Kenjim. Co to je? Jste Kenji no Kimura? Schopuť něco ve mně! Svobodnicování do obličeje. Nejhorší druh svobodnicování. Vidím, že je Kenji přátelský. Už pojedeme. Asi jsme ho jenom trošičku vylekali. Pojďte. Jo, jsem pro všemi deseti. Půjdeme za tím šíleným křičícím mužem, který hází chobotnice do jeho doupěte. Je to dům Fontaine, nemá doupě. Tak jo. Možná je to doupě. Už chápu, proč nám neřekl, vítejte, pojďte dál, pobavíme se. Jo, radši nebudeme spěchat. Ale no tak, určitě se nemáme čeho bát. Je to pas! Ne, cože? Pozor! Nerad vás zklamu, pane, ale my nejsme mimozemšťané. Jste si jistí? Jsme si naprosto jistí. Jenom můj bratr je někdy dost mimo. My nejsme mimozemšťané, pane Nokimuro, ale chceme vám položit pár otázek o těch, které jste viděli. Takže vy mi věříte? Jasně, že vám věříme. Mimozemšťané mi ukradli moji lednici. To tedy zní velmi věrohodně. Omlouvám se, ale nemám více židlí. Nechodí ke mně mnoho návštěv. Proč tu vlastně bydlíte úplně sám, pane? Potřebuju prostor a soukromí. Pevnina je totiž plná lidí a hluku. Je pro Kenjiho moc malá. Ale nebyl jste tu vždy sám, že ne? Řekněte nám o mimozemšťanech, které jste viděli. Tu noc byl úplněk. Také tenkrát vanul od moře truchlivý vítr. Vítr může být truchlivý? Usnul jsem, to dělám většinu nocí. Pak mě probudil nějaký zvuk. Nelidský zvuk. Bylo to přelétání. Aha, a dál? V tom se pod dveřmi objevilo světlo. Nepřirozená záře. Jak se vlastně tahle záře lišila od té pozemské, pane Kenji? Prosím, nevšímejte si mojí sestry Kenji. Bohužel se někdy chová hloupě. Otevřel jsem dveře a... A? Odnášeli moji ledničku pryč. Proč? Proč by mimozemšťané brali lednici? Nedává to žádný smysl. Máš pravdu, Fontaine. Je to velmi podivná věc. Skoro bych řekl, že zatím jsou mimozemšťané. Co jsem ale viděl potom? Spatřil jsem světlo v dálce a strašlivý zvuk. Vidí někdo něco? Říkám vám to, jsou tady! Co to? Pozor, Ante! Moje nádrž na vodu! Je na čase zkontrolovat ten neidentifikovaný předmět ve vodě. Podle sonaru jsme přímo nad tím divným předmětem, co se nehýbe. Nejspíš se nehýbe, protože je to kámen a kameny netráví moc času pohybem. To já bych měl navázat první kontakt s mimozemšťany. To protože jsi taky mimozemšťan?